as they know. You know what's happening? Já budu mutovat, jo. Jsme všichni v té puberty teďko. A z nás dětí se stávají dospělí. Dospělí, kteří si uvědomují, že ta rizika vzniká ústava. A že ta ústava nám, občanům, dává právo. To právo je svobodná volba svých zástupců při volbách. Skutečná demokracie napadla pomocí občanů volby pro neplatnost. Napadli jsme volby u dvou soudů a podali jsme žaloby. Tyto žaloby máme v dokumentaci a předáme je médiím ke zveřejnění. Dále jsme podali ústavní stížnost, že tyto krajské soudy rozhodly v rozporu s ústavou České republiky. A ústavní soud tato rozhodnutí těchto soudů vůbec nerozebral. To znamená, že se stala jedna věc. Podle článku 23 Ústavy České republiky jsme vstoupili jako občané v odpor. Je to jediná možnost, než tady policie, soudy a ústavní soudy porušují Ústavu České republiky. Občan má právo na článku 23 Listiny základních. Pane Dinsbír, to by bylo o vás, pojďte sem. Pojďte sem, pane Dinsbír, nebojte se. Pojďte nám říct, jestli znáte Ústavu České republiky. Pojďte sem, jste právník. Pojďte sem, pojďte, kandidujte na prezidenta. Pojďte nám odpovědět, pane. To není náhoda, že jste tady. Moment, podečte mi to. Omlouvám se, ale za 10 minut musím jít na debatě s dalšími prezidentskými kandidáty. Ale pojďte se, pojďte na pivo! A proč nám neodpovíte na to, jestli je této zemi porušována ústava? Jako člověk, kandidát na prezidenta, byste to mohl přijít a mohl byste nám říct, co je Ústava České republiky a co je občan v odporu. Koukám, že vám ta prezidentská žena bude náravně slušet. Opravdu náravně slušet. Vidělo jste jenom na smrti svého otce a známosti jeho jména, pane. A nám je úplně jedno, kterýmu... Kam? Brynovský dvůr na pivo, ne určitě. Že jdete nám do Brynovského dvora na pivo a na tenis. Na gol! Jo. Ono nám je jedno, pane Dinsbíre, komu podáme demisi do ruky. Úplně. Protože my většinu těch politiků, kteří se tam motají, bereme za morální špínu. To byla jenom taková přešinka na dortu, o čem jsme se tady bavili. Abyste věděli, jak ty hujeři rychle utíkají. Víš, že člověk osloví. Neměl čas, co? Já nemám čas, hujer! Takovýhle hujerů je tam, hafo. Budem tady dlouho, může se vrátit hujer, já se s ním popovídám. Jo, sedmi. Jo, a jinak, abych pokračoval. To znamená, že včera jsme o těchto věcech informovali vás lidi. Ví už o tom i policie, že Miloš Cach je člověk v odporu. Že Zdeněk Ponert je člověk v odporu. A že další lidé jsou tady, protože jsou lidi v odporu. Ale naopak, proti nám stojí lidi a iniciativy, jako jsou Stop vládě. V neposlední řadě i odboroví poslové. Odborářů ten barák, ten je těch výhru taky hodně.
Včera jsme chtěli, aby to lidi viděli. Aby viděli to. Jaký je rozdíl mezi našima myšlenkama a naším postojem? A jaký rozdíl je mezi jeho věry? Já vám děkuju a zlobte se. Včera jsem to táhnul, tak Miloši, a teď se sem, kdo chce co říct si dál, třeba Honzo, ty jsi tam včera mluvil taky, tak. Zdendo, ty ti dali včera tím obučkem přes ty hlasivky. Brutalita. No, já nevím, co bych vám řekl, chlapi, no. Prostě se za vás stydíme. Půjdej. Já se vás všechny zdravím. Já jsem mluvil Michal, ale chtěl jsem jenom říct, já jsem tady nebyl dole, ale já jsem tam klukům hlídal aparaturu, jelikož jsem byl tady od Zdendy poprosen. Ale když jsem uviděl, jak odjíždí Otávka, najíždí z druhé strany, nakládají nám naše krásné šedé autíčko s naší českou vlajkou s aparaturou, tak říkám, a je špatně. Pak jsem viděl, jak vyjeli Antonie, říkám, a tak to je mazec, tak to bude hodně blbý. A říkal jsem si, a bacha, tak to zbalí ho Zdendu, zbalí ho Mildu. No a nakonec jsem viděl, jak tady Zdenda šel, říkám, tak to bude snad dobrý. No a pak když jsem se dozvěděl, že chudáka Miloška a Pepíka tady odtáhli, tak to jsem ještě byl takový hodně nasraný. A pak když jsem se tady od Miloškovy maminky dozvěděl, že ve špitále, tak se přiznám, už jsem dlouho nebrečel, ale kvůli Milošovi mě ukápla i slzíčka, ale jsem rád, že to Miloš přežil a musíme proti s tím něco prostě dělat, protože takhle se to nedá, aby tady policie České republiky, která má nápis pomáhat a chránit, aby tady napadala lidi a mlátila ženský, což je hodně špatný. A hlavně i ty starý lidi, kteří prostě na tom taky nejsou zdravotně dobře. Ale důležité je to, že jde o to, že policie napadla lidi jenom za to, že prostě chtěli pravdu a chtěli tu pravdu slyšet a chcou za tu pravdu bojovat. A myslím si, že boje mají za ty policajty, za ty slušnější policajty samozřejmě. To je všechno, já předám hlas. Čau. To je pravda. Kdo? Nebo jestli chce někdo něco říct? Je to pravda, je to pravda. Je to dobrý, kamaráde. Jdete povídat? Tak povídejte. A nemám měřovaný hlasivky, třeba tady budeme ještě týden, když se to rozjede. No, já navazuju na pana Miloše s těma advokátama. Já jsem podala v roce 2004, myslím, teď nevím, jestli občanskoprávní nebo kriminálku, já nevím, už si nepamatuju. A byl mě přidělen JUDr, pan poslanec, Křeček, Stanislav Křeček. A souhlasil u soudu, předběžným soudu, že dostanu 3 miliony za poškozené zdraví. Jenomže já jsem s tím nesouhlasila. Chtěla jsem, aby se projednal soud. Neprojednal se, protože pan Křeček promeškal lhůtu k odvolání se k městskému soudu. A tak nevím, jestli je tak blbej, nebo to udělal úmyslně, jo, ale myslím spíš, že úmyslně. No a takže, já nevím, co bych to řekla, já jsem to zapomněla. Nebo nevadí, něco povídíte. Jo, mám to. Furt lepší než poslouchat Kalousky. No, takže to dopadlo tak, že soud nebyl, protože to promeškal a soudu, teda panu předsedovi soudu, když byl konec, tak děkoval. Děkoval takovým způsobem, já to předvedu. Děkuji. Až ke dveřím, jo. Takže takovýhle máme prostě poslance, nemluvím o vládě, jo.
takže je to normální patolízal, jo? Tak co si má člověku o nich myslet? O té naší vládě a poslanci. No a já nevím, co jich vám ještě řekla. No a takových případů, to už asi každý něco známe, ne jeden, že jo? Tak jenom, já už jsem to tady včera trošku naznačil, jako stěžovat si na všechno možné, co všechno nefunguje, to tady můžeme opravdu do nekonečna, jako doopravdy do nekonečna, jo? Takže je potřeba vymýšlet něco, jak se konečně dopracovat k těm cílům, který máme před sebou, jak to konečně zlepšit. Takže napadlo mě, existuje celkem reálná možnost toho, že by se široká občanská veřejnost tady v Čechách dokázala shodnout na takovém základě, na jednoduchý základní věci, kterou by bylo možné prosadit, a to je vůbec zákon o referendu. To znamená účinný zákon o referendu. Takový účinný zákon o referendu by měl vypadat takovým způsobem, že k jeho vyvolání by neměl být potřeba nějak příliš velký počet lidí. Dovedu si představit, rozumný číslo mi připadá třeba 20 tisíc. 20 tisíc podpisů k petici za vyvolání nějakého referenda. Potom skrze referendum je možný postupně bez nějaký destabilizace celé země uskutečňovat změny, které tady jsou potřeba, které občané budou chtít. Součástí takového zákona o referendu musí být nutná část toho, že celé to projednávání toho referenda musí mít svůj vyhrazený čas ve veřejnoprávních médiích, především v České televizi. Dovedu si představit, že třeba každý den může být čtvrthodinový, půlhodinový pořad o tom, jaká referenda se kde chystají. Dovedu si představit, že v momentě, kdy nějaký požadavek dosáhne třeba té 20-tisícové hranice, takže je možný to vyhlašovat měsíc. A kolega si zkouší svoji novou hračku. Dobrý. Dovedu si představit, že v momentě, kdy nějaká otázka, třeba na nový volební zákon, kdy dosáhne takovýhle požadavek třeba těch 20 tisíc, tak může běžet měsíční kampaň, ve který se bude třeba třikrát týdně v televizi diskutovat o tom pro a proti, jaká je celá problematika toho konkrétního tématu. V televizi se kdež tak vysílají všemožné zbytečnosti, takže tenhle ten prostor by na to mohl být naprosto bez problémů. No, a dovedu si představit, že na tomhletom jednom základním požadavku, jak už jsem říkal, tak je možný sjednotit veřejnost po celé České republice. A je možný si tehle ten základní zákon, tehle ten první krok, je možný si vynutit na poslanecký sněmovně. My dobře víme, máme prostě letitý zkušenosti s tím, že naši poslanci a všechny možní další státní úředníci nereagují žádným způsobem na jakékoliv demonstrace, petice, požadavky všeho druhu, na nic. Takže je potřeba pravděpodobně, pokud to nepůjde jinak, v jednu chvíli opravdu, když budeme vědět, že těch lidí je dostatečné množství, zkrátka dojít před tu poslaneckou sněmovnu, ať si Praha 1 vymýšlí jakýkoliv hranice,
toho, že se tam nesmějí lidi shromažďovat, nejspíš kvůli tomuhle tomu případu. Tady zkrátka ty státní orgány musí respektovat občany, nikoli v obráceně. A zkrátka v jednu chvíli tam přijdem, v jednu chvíli, když nás bude opravdu dost a nepustíme je domů dřív, než ten zákon o referendu, na kterém se spolu všichni předtím samozřejmě dohodneme, tak než tenhle ten zákon schválí. A ta první otázka v prvním referendu už rovnou může být taková, která bude prostě na odvolání vlády a vypsání nových voleb. Tohle to může být připravený už předem. Už předem může být připraveno 20 000 podpisů na odvolání vlády. To už teďka je. Tady už je hromada petic, ve kterých jsou prostě 10 000 podpisů. Tohle to se dá teďka udělat. Takže tohle to je z mý strany návrh pro vás všechny k zamyšlení, jakým opravdu reálným, rozumným způsobem lze tady v téhle zemi uskutečňovat změny, které budou ku prospěchu občanů tohoto státu. To je za mě všechno. Pojďte dál někdo. A nebo se dáme nějakou muziku na chvíli, lidem se to mezi tím rozleží v hlavě a pojedeme dál. Tady, stejně tak jako kdysi, kupředu zády, samet a kompromisy, a plán se daří, snadnou si... Pojedeme. No. Pojedem. Já budu ještě trošku pokračovat v nějakých těch návrzích. Ale se tady paní samozřejmě oprávněně, jakým způsobem ale vyšetříme a napravíme všechny ty zločiny, které se tady staly. Že? Takže samozřejmě další kroky musí být takovým způsobem, nebo musí být takový, aby se na ty správné místa dostali ty správní lidi. A takže samozřejmě další požadavek, který opět lze schválit prostřednictvím referend, by byl o tom, že by byly schválený... Jasně. Tak to je samozřejmě. O tom jsme mluvili, že prostě je možný schválit volební zákon v referendu, ve kterém politické strany nebudou mít roli de facto. To je samozřejmé, ale že jo, další věc je, že je potřeba dostat na správné místa správný lidi, a takže je možný samozřejmě uzákonit přímo volbu na místa vedoucích všech důležitých státních orgánů. A samozřejmě přímo volbu, odvolatelnost, odpovědnost a tak dále. Takže jak by se vám, pánové policisté, líbilo, kdyby si národ volil policejního ředitele sám, kdyby policejní ředitel nebyl jmenován ministrem vnitra, tak je to teď. Jestli jim to jedno, to je fakt škoda, že jim je to jedno. Protože i policisté by měli myslet pro Boha. Jinak tam fakt nemají co dělat. Jinak prostě zpátky do mateřské školky, učit se myslet. Tě. No jasný, no, tak bohužel, taková je doba. Musíme s tím něco udělat. Právě proto tam jsou jasný. No fajn, takže volit tyhle ty vedoucí těchto těch úřadů, co znamená volit lidi, kteří jsou na soudech, ať už prostě na místních, krajských, celostátních, ústavní soudci, v tuhle tu chvíli jsou zase jmenováni ministrem spravedlnosti nebo prezidentem navrhování a tak dále. Na to všechno, no jasně, ale
musí být nějaký způsob, jak tam ty lidi dostat, že jo? Co, a ten způsob... Fajn, musí být na to zákon. Ten zákon teďka je, že všechno určuje poslanecká sněmovna, ve který jsou volby, které jsou mediálně manipulovaný, případně i vlastně zákonem manipulovaný. Třeba s dolní 5% hranicí. Ten, a jenom skrz politický strany, to je nesmysl, že jo? Tak to dál pokračovat nemůže. Takže potom by byly i volený prostě vedení České televize. Třeba. Jo? A takhle by to mohlo jít ve všech těch státních orgánech. Tohle jsou úplně základní věci, které jsou potřeba k tomu, aby se tady v téhle zemi začalo, mohlo začít něco zlepšovat. Jo, je to jasný, my tady nechceme nastolit žádnou diktaturu, ale naopak právě ten prostor pro lidi, aby si mohli skutečně volit a rozhodovat o tom, co se v té zemi tady děje. To je to nejdůležitější. A pan policista přikivuje, fajn, souhlasí. Možná, doufejme, že se nepletu. No. Já tady to na dnešek o moc víc připravený nemám, tak si pojďte ještě někdo zanadávat. Děkuji. Vážení přátelé, protože jsem včera se zúčastnil tady té akce a viděl jsem tady zákrok těch příslušníků policie, tak bych chtěl úvodem říct, že se stydím za policii, která takto zasáhla proti slušným občanům. Takže já se jako občan České republiky stydím za policii, co včera tady provedla. Stydím. A já jsem hrdý na vás, že jste tady včera byli a dneska jste tu zase. A protože jsem s tímto zásahem nesouhlasil a přemýšlel jsem, jak je možné, že tady vlastně tito lidé se dostávají k moci, jak to, že my je prostě nechceme a oni mají tu moc a pořád tam se drží, tak jsem přišel na velice zajímavé myšlenky a teďka bych vám je chtěl prezentovat. Takže v České republice je nejvyšší zákon Ústava České republiky. A Ústava České republiky říká v článku 5, politický systém je založen na svobodném a dobrovolném vzniku a volné soutěži politických stran, respektující základní demokratické principy a odmítající násilí jako prostředek. Opakuji, vzniku na volné soutěži politických stran. Teď se vás zeptám, co to znamená volná soutěž politických stran? Může mě někdo odpovědět? Ne, prostě rozumně, já chci slyšet rozumný názor, ať někdo sem jde a teď mě tady řekne, co znamená pod pojmem volná soutěž politických stran. Box, ring s penězma. Není tam 5% hranice. To je dobře, ale teď se vyloženě já ptám na soutěž politických stran. Může mě někdo tady říci, vyložit tuto ústavu, co si pod pojmem volná soutěž politických stran představuje, Miloši? Takže já, jako Miloš Zeman, tady říkám, prostě soutěžíme, prostě hrajeme na bránu, kdo dá góla má víc. Tak já vás nebudu napínat a řeknu vám svůj výklad, jak já to vidím. Soutěž politických stran znamená, že oni nám, občanů, předloží nějaké programy a my si podle těchto programů máme vybrat, kterou politickou, ne stranu, ale zástupce této politické strany budeme volit. Zástupce, to znamená, to jsou fyzické osoby. Protože to podporuje článek číslo 19 ústavy, kde je napsáno,
Do poslanecké sněmovny může být zvolen každý občan, kde s dovolením. Do poslanecké sněmovny může být zvolen každý občan České republiky, podtrhuji, každý občan. Takže i já? Ano. Který má právo volit a dosáhl věku 21 let. A do Senátu může být zvolen každý občan České republiky, který má právo volit a dosáhl 40 roků. Prosím vás, tam je důležité to slovo každý občan. A to je přesně to, jak tady řekl pán, tam není žádná 5% hranice. Nic, tam není žádná hranice. Každý občan má právo být volen. Takže politická strana řekne, my tady máme tento program a vysíláme buď svého člena, nebo nečlena, který bude prosazovat naše myšlenky. A to je ten vlastně seznam a my musíme zaškrkovat ne politické strany, ale jména. Rozumíte tomu? Ještě jednou. Pozor, tak pokud ta politická strana vám nepasuje, založíte si svoji politickou stranu, budete tam... Nebudeme zakládat politickou stranu, my jsme občané a máme právo jako každý občan. Já jsem jenom chtěl, že prostě jsem došel k závěru, že my nemusíme měnit volební zákon za současného stavu, protože pokud budou kandidovat osoby, ne politické strany, tak v podstatě si uděláme svůj prostě seskupení občanů, nebo prostě, ale budou kandidovat, to znamená konkrétně... Pojďte sem. Řekni to, co tam máš na tom papíru, řekni to a nediskutuj, co je okolo. George Ricci, už toho mám dost. Pánové, včera jste se vyznamenali a doufám, že na tom Facebooku taky se někteří tam poznáváte. Někteří jste byli fajn, těm děkuju. To byl totální fašismus, který jste tady včera předvedli. Já nevidím důvod, proč by ti prezidenti, který nám jsou podsouvaný, podvrhovaný, proč by nemohli udělat teda radu ze všech, i z těch, který se přihlásili, ale nenechali se zatlačit k tomu, aby sbírali těch 50 tisíc podpisů, k tomu, aby podpláceli za 20 korunů. A já se divím, proč by ty lidi nemohli udělat radu, nahradit tuhletu vládu, která nestojí za nic. A proč by nám nemohli to referendum uzákonit. A šlo by to úplně, ale úplně beze stran. Protože každá strana je možná skorumpovatelná do 2 hodin. Ji skorumpujou tyhle ty miliardáři, co jsou synky různých estébáků, co jsou vnuky různých UVKSČ a podobně. Tak do 2 hodin každá strana nově založená tady bude skorumpovaná. V takovémhle státě já žít nechci. Já jsem kvůli tomu v 89. na náměstí nechodil, nezmrzoval, pánové, aby tady zas byli u Palacha. Těžkohoděnci, to je šílený. Na! No, Praze je hodně bezdomovců. Nemají trvalé pobyty. Jo, jako já jsem tady u dcery. Jo, tudíž bych nemohla tady někoho volit. Protože nejsem občan Prahy. Co vy tomu řeknete? No, já tomu řeknu to, že v podstatě ten systém samozřejmě je takový, jaký je, a je to špatně. Takže až tam dáme slušný lidi, tak ten problém určitě nebude. A proč ty proč ty chlapi, ženy, děti spějí venku? Vy si můžete vyřídit pasvaliče. Jo. A můžete, ne. Existuje listina, jako je pas voliče. A vy můžete volit v kterémkoliv okrsku, kde bydlíte momentálně.
To znamená, vy si dojdete na tuhle ten úřad, tady u vás, kde jste bydlela doteď trvalé, a oni vám vystaví pas. A s tím pasem dojdete třeba k dceři na Prahu 3 a odvolíte u dcery na Prahy 3. To bych já jenom děkuji. Děkuji. Prosím vás, takže to, co jsem tady řekl, je pouze jenom můj názor a zkuste o něm bez emocí prostě přemýšlet, že v podstatě to, co jsem konstatoval, že všechny volby od počátku 90. let jsou v České republice neplatné, protože jsme volili politické strany a ústava to nepřipouští. Ústava připouští volbu pouze vyslaných zástupců, to znamená fyzických osob. Pokud jsme nevolili fyzické osoby, je to protiústavní. Proto vás prosím, přemýšlejte to, co jsem tady řekl. Děkuji. S tou neplatností voleb já souhlasím, vlastně, ale já bych tamhle zareagoval na pana kolegu, který zmínil myšlenku, která se v současné době trochu po internetu šíří, o tom, jako zvolit se radu z těch kandidátů na prezidenta. Já nevím, jestli jste se, nebo kdo z vás jste se tady trošku na ty prezidenty díval. To je skutečně mediální manipulace od začátku do konce. Takže můžeme začít třeba panem Janem Fischerem, který... Hujerem! No jasně, no. Ale, nebo já to dopovídám pak ty. A jestli jste někdo viděl propagační materiály pana Jana Fischera, tak tam v těch lístcích, který rozdával ze všeho nejvíc, tak tam mimo jiné je fotografie a krátký článek o tom, jak byl v Americe a setkal se tam s panem Henry Kissingerem. A bylo by dobrý vědět, co ten pan Henry Kissinger je zač. Mimo jiné je ve Španělsku, nejspíš nejen tam, hledán jako válečný zločinec, protože v roce 1973, konkrétně 11. září 1973, pomáhal v Chile nastolit diktaturu Augusta Pinocheta, což byla v této době, v té druhé polovině 20. století, opravdu jeden z těch nejhorších terorů, co tady na té zemi byl. Můžeme pokračovat třeba s panem Vladimírem Dlouhým. Nevím, nebo o tom by bylo dobrý vědět, že nejen to, že byl prostě jedním z těch lidí, kteří tady rozjeli veškerý ty privatizační krádeže a zločiny v těch 90. letech společně s Klausem, ale že třeba v poslední době pracoval pro banku Goldman Sachs, což je prostě jedna z těch největších bank, který jsou těma největšíma věřitelama, který teďka zadlužil celý ten svět a vysávají. O tom bohužel ještě nesmíme mluvit. A mimo jiné pan Dlouhý je v nadaci s panem Janečkem, který, nebo Janouškem, jak se jmenuje, v té bezkorupční demokracii. Jasně, tak já jenom ještě dopovídám, ano, to je správný, že pan Vladimír Dlouhý se dal dohromady do dalšího fondu, který založil Karel Janeček, který už teda není nadační fond proti korupci, ale je to, má to být fond na pomoc potřebným. Ono konec konců proč ne, ale je to v tu, od nich, kdo jste sledoval to, co ten pan Janeček dělá, o co mluví, je to čirej populismus. O ničem. Nepřipouští diskuzi, která by šla nad rámec jeho úvah. Ani náhodou. Ale ještě k tomu panu Vladimíru Dlouhému. On je v tuto chvíli, nebo nevím, jestli ještě teďka, ale rozhodně dlouhá léta byl nedávno členem takzvané trilaterární komise, což je organizace založená Davidem Rockefellerem, což je jedna z těch part, který tady vlastní a ovládají veškerý ropný průmysl na celém světě. Díky nímž tady třeba prostě v podstatě už asi skoro 100 let nemáme čistý technologie,
který šli třeba v tu dobu od Tesly a podobně, jo, díky kterým tady prostě musíme vést války o zdroje. A které nám pomůžou do 7 let se dostat z dluhu, který doteďka máme. Třeba. No jasně, jo, šlo by to. Takže mít v radě, která bude rozhodovat o něčem v národě, pana Vladimíra Dlouhého, to není dobrý nápad. No, Zeman, když byl tenkrát v té vládě v roce... Když byl tenkrát v té vládě, myslím, že to bylo od roku 1998 až 2002, tak on byl ten, kdo tady povoloval ten přelet těch stíhaček, který letěli bombardovat Jugoslávii a který prostě už od toho září 2001 byl ten, který tady nejvíc nadával na údajné islámské teroristy. Nehledě na to, že prostě veškerý islámský terorismus je konstrukcí IA. Můžu reagovat na islámský. Jestli tady někdo v této Praze rok, a tady mezi váma vidím tady spoustu lidí, kteří to můžou potvrdit, rok tady krmili lidi Turci. Tvrdíte, že jsou to islamisti, ne? To jsou hodně lidí, kteří rok dávali tady Istanbul, Quebec za rohem po pletalce. Rok dával pro bezdomovce na ulici jídlo. A kolik z vás, tamhle vidím Rafaela, tamhle vidím Honzu, tamhle vidím, je tady spousta lidí, která byla rok krmená těma hnusnýma islamistama v uvozovkách. Já se za ně modlím. Amen. Však jo, však tak to říkám, že to je prostě vykonstruovaný tohle s tou globální mafií. Zeman na to naletěl. No naletěl, no prostě. No při svý chytrosti, hahaha. Já se divím každému z těch hujerů, že v tom lítá. Fakt se tomu divím, fakt mi to rozum nebere. Dobře, no, už jsem pochopil, proč to tak je, ale těžko se s tím smířit. No a těžko říct, ono se teda mezi těma současnýma prezidentskýma kandidátama prostě nenajde žádnej člověk, který by opravdu uvažoval sám o sobě. Byť i třeba ta Táňa Fischerová v letech 2003 až 2005 hlasovala v poslanecké sněmovně pro posílání českých vojsk do Afghánistánu a do Iráku. A víme, jak to dopadlo. Je to jenom invaze z důvodu uloupení zdrojů. Mezi hujerama jsou i hujerky. Ostatní kandidát je asi těžko nějak řešit, že jo? Prostě Karel Schwarzenberg, Bilderberg a tím to hasne, jo? A že jo, co tady šel pan Dinsbír, tak od něj nevznikla nikdy žádná myšlenka. Ani jedna. Nikdy. Směje se hezky, to je pravda, ale tím to končí. Pojď. Na billboardech je jeho heslo, všechno je možné, takže máme tady i pravdu a všechno zvítězí, vítězíme. On nám to už řekl dopředu. Všechno je možné. Člověče, ty jsi mě skoro oddělal, jakože jsi mě tady chtěl podsouvat infiltrátory nějaký do ty rady. Tady jde o to, že referendum nás teprve může rozdělit zatím, co jako kdo co chceme a referendum nám teprve určí potom nějak to, co dál. Ale do té doby, než se k tomu referendu dostaneme, tak prostě ono to nepůjde, než nějakou národní jednotu, nějaký konsenzus asi po určitou dobu jako mít. Já chápu a souhlasím s výtkama vůči všem těm prezidentům, ale jsou tam třeba i lidi jako Cibulka, který kandidoval, jsou tam lidi jako Hejmová, která kandidovala a tak dále. I pan Cibulka
kdyby neexistoval pan Cibulka, tak si ho STB musela vymyslet. Zamyslete se nad tím, že vlastně Cibulka dostal spisy, ve kterých byl v uvozovkách každý občan, a najednou zjišťujete, že tam nebyla paní Bohdalová, že tam nebyly ty další, a že vlastně pan Cibulka ve finále je zakořeněný, protože jeho politická strana Pravý blok se účastní voleb a je stejně napojená na ten systém jako kterákoliv jiná. Takže nepodléhejme těm věcem, že je jen pan Cibulka, protože zveřejnil to, co mu STBáci dali. Takže jenom díky němu to víme. Říkám znovu, kdyby neexistoval pan Cibulka, tak si ho STBáci sami udělali. Přemýšlejte o tom, kdo je pan Cibulka. Spíš bych takhle uvažoval. Určitě, jako souhlasím, ale jde o to, že když se podíváte kolem sebe, kolik nás tady je, a to je skutečně realita, my musíme dostat ten milion lidí do té Prahy. Pokud nedostaneme ten milion sem, tak to nepůjde mírovou cestou, ale půjde to pouze cestou nějakého puče, a to si myslím, že nechce asi nikdo z nás, pokud ten puč nebude zároveň na všech úrovních společnosti a nebude to s náležitou jako kulturou a zákonem právního státu. Takže jak ten milion dostat v rámci nějakého konsenzu sem, to je to gro, na kterým jsme třeba včera de facto neukončili celý ten marazmus. Kdyby tady ten milion byl, tak jsme udělali milionový pochod. A bylo vyřešeno, bylo hotový. Když vám zadupe milion lidí, tak se černotěžkohoděnci prostě přidají k nám. Tak jak to někteří z nich cítili a někteří z nich bohužel ne. Jo? Takže já to vidím skutečně, že když bude ten hujer v té radě těch prezidentů, no tak ta rada sama ho taky odvolá. Čili do té rady... Já bych to řekl jinak. Jestli jste všichni viděli film Hujer, nebo film, jejichž tato postava pochází, tak rozdíl mezi Hujerem a námi je takovej, že my se nikam nedelegujeme. Lidi, tam byl zvolený mistr, který ho celá ta dílna chtěla. Tam byl zvolený člověk z fabriky, který ho ty lidi chtěli. Zatímco ten Hujer se hlásil dobrovolně sám, že splní všechna jejich přání. A ty lidi věděli, že to tak není. Takže po změně volebního zákona, kdy si občané vyberou sami sebe, respektive své zástupce, tak v ten okamžik ty zástupci nikdy nebyli kandidáti. Chápeš to? Proto to nemůže být Hujer. Protože ty jsi si zvolil toho člověka, který ho chceš, a ne, že já přijdu sem a řeknu ahoj, jsem tady pro vás, jako a pro vás tady umřu a volte mě a já vás miluju a tak dále. Dokavať to nebudete cítit vy, dokavať vy nebudete mít toho člověka ve svém srdci, tak to pořád budou hujeři. Hujeři se vždycky představujou. Já vám pouze říkám, že tady je nějaká cesta a ty lidi, který si tam dáte, sami, protože budete mít možnost toho volebního zákona, tak už to potom nebudou hujeři. Budou to vaši zástupci, aby si je kdykoliv odvoláte. Jestli tam budeš volit ty hujera, je to tvůj hujer, prosím. Jo. A proto jako já osobně, úplně nejbližší myšlenka, která mě je, tak je prosadit volby na prázdnou čistou kandidátku, kam si napíšete, koho chcete, a to si myslím, že by nám ta dočasná rada z těchto lidí, kteří tam jako se hádají o to koryto, nebo kteří tam třeba se chtěli jako ty prezidenční kandidáti dostat ke svědčení, aby zviditelnili iniciativu, ke svědčení, aby pomohli třeba a tak dále, tak to by nám ty lidi mohli jako poslední službu ještě udělat. A potom, až bude ta prázdná kandidátka, tak padni komu padni. Tohle to povinnost
má prezident této země. A to tím, že deleguje občana, který bude pověřen sestavením vlády, který vzejde z vás lidí. To je jedna věc. A za druhý, přijme demisi vlády a na základě toho jmenuje toho předsedu nebo pověřenou osobu, která tuto vládu udělá. A nebude to vláda hujerů a nebudou to žádní hujeři. My s těma hujerama už nechceme jednat vůbec. Jeden tady proběh před chvílí, další sedějí tam někde v té hospodě a mastějí si tam ty ega. My chceme... Cože? Že jeden tady byl před chvílí a další tady budou za chvíli. To jsem řekl. A jestli sem přijdou další, je to víceméně o tom, že v ten okamžik ten člověk, který přijde z vás, kterýho vy si sami budete delegovat, až tady bude to plný náměstí a tak dále, tak tenhle ten člověk s tou delegací těch lidí tady odsud půjde na ten Pražský hrad a vrátíme se do roku 48. Ale ta věta už bude znít, že delegace se vrátila z hradu, ne nějakej Gottwald, Ponert a tak dále, ale delegace lidí, kteří se tady na těchto lidech dohodli a který si sami tady odhlasovali, to už nebudou hujeři. A nebudou to Ponertové, to budou lidi, kteří budou vámi delegovaní, ne ty, kteří se budou někam stavět. Lidi, já se omlouvám, že jsem v teplákách, já to mám takový pracovní, já se ještě nestihl převlíknout, já jsem obyčejný člověk. No. Já vím, že pro policajty jsem hluza, včera jsem přiběhl panu prezidentovi, tam, když pokládá ten věnec, tak on si klekal, za chvíli se nezvedne, ten den bude dobrý. A já mu povídám, tak jste přišel dát věnec pro lidi, který jste tady 23 let okrádali, který jste podvedli. A on s tím svým ksiftem kamenným šel okolo něj 53 policajtů, každý z nich mě šlapal na nohu a strkal do mě. Ale byli to civilové, no tak jsem mohl strkat taky, že jo? Co? Tož nenechám se odstrkovat od toho gauniera. Máš pravdu, já jsem koukal na videa a na těch videích. Prochází pubertou, tak mutuju, no co? A tam bylo vidět zhruba kolem, co jsem tak viděl z těch videí, zhruba kolem 250 policistů v civilu. Na lidi, kteří tady stáli v tomhletom hluku, to znamená zhruba něco. A ty policajti, kteří jsou tady, nejsou ty, co tady byly. Nevadí. Jedna sorta listů. Já si nejsem jistý, že tamhle ten dvoumetrový policajt tady včera nebyl. Protože takovejhle mě mlátil. Taky. Takže akorát, že měl černý šátek, černou přilbu. Jak to, že ne? Má stejnou uniformu. Na stejnou uniformu. Ale není to on. Pane, já vám něco řeknu. Dokud si policie mezi svýma lidmi neudělá pořádek, jsou pro nás jedna sorta od včera. My nemáme zakrytý. Pozor, pozor. O tom nehodlám diskutovat. My nemáme zakrytý obličeje. Oni byli v kuklách, jim by nebylo vidět ani do obličejů. Oni jsou ty, kteří porušují zákony shromažďování, protože my občané, když se shromažďujeme, nesmíme mít zahalený obličeje. Policie, když nás mlátí, ty obličeje má zakryté. Oni porušují ústavu a zákony České republiky. Oni byli zahalení. Oni byli zakrytí. Oni ne, to jsou... Oni, byli to policisté. Já ti říkám, že to byli policisté. Tak pane, tak teď mě řekněte jednu věc. Vy jste si jist na svůj život, že tito pánové na sobě třeba neměli helmu? Jste si jist? Řekněte. Ano nebo ne, bez keců, nejste v politice. Jsem si jist, že neměli helmu na hlavě. Výborně. Možná tak takovou tu, jak se jmenuje, jezdí se v tom na motorce. No, čím potvrdíte svoji jistotu? To. Že jsou úplně jiný, ty. Čím to potvrdíš? Kluče, tohle, hele, tohle jsme v politice, na to se vyprdneme. Tohle nemá cenu řešit, no.
Možná, že jsi taky nějaký z nich, člověče. On to všechno je, dej mu víno, pošlem ho tam v těch teniskách. Koupíme mu vínko a ať on se tam vykecá, ať nás trochu brání, ať nás nepomlouvají. Ale my s těmi policajtami nemáme žádný problémy. To, že včera někdo z vysokých policistů, který má hodnost minimálně majora, protože jsem s majorama jednal dva dny nebo tři dny před tím, že tady bude. Měli jsme styčného důstojníka policie v hodnosti majora. Spolupracoval s Prahou 1, s Prahou 2 a s Prahou 4. A tenhle ten člověk, který zatýkal Miloše, ten pozval ty těžko oděnce. To znamená, byl to policie, který slouží tady v té ulici. Fuj, vzkažte tomu soudruhovi, že si na něj jednou tou lampičkou, ty dobrý od vás, posvítě. Můžete. Já bych chtěla hlavně upozornit na zmanipulovanost médií a na to, že články, které jsou na internetu, v televizi, v novinách, jsou jednostranné, když si je přečtete. Což je právě ostuda, že jo? Protože když se podíváte na internet, na ty hlavní portály, které jsme zvyklí číst, tak jsou tam články o tom, jakou si máte koupit sedačku, co si máte koupit pěkný dobytu a kam máte jet nahory. Ale to, že se tady dějou takovéhle věci, to už se tam zřídka kdy píše. Nikdy se to tam nepíše. Záměrně se tam nepíše to, že tady probíhají demonstrace v různých evropských zemích. Že byla svržena, kdysi před lety dávno byla svržena vláda na Islandu, protože se tam lidé naštvali, už to nemohli vydržet. A já si myslím, že tohle to je záměr pro to, abychom byli poslušné ovečky, které neprotestují. Tak proto záměrně se nám to neříká. A jsme uměle drženi v blahobytu, že si přeci můžeme koupit tu dovolenou na horách a tu sedačku. Tak na co si ještě stěžujeme? A ještě další věc. Můžu říct, že třeba nikdy jsem nevolila komunistickou stranu. Nikdy ve svém životě. Ale v poslední době, když si toho všimnete, tak komunista nebo komunismus je prostě zbraň, kterou používá současná vláda. Kterou zneužívá. Oni straší těmi komunisty. Jako před nějakým časem byla snaha o to zrušit komunistickou stranu. To byl prostě strach z nich. Jo, a třeba teďka nedávno je na internetu je článek o tom, jak kdesi protestují studenti proto, aby v nějaké funkci nebyla paní, která je v komunistické straně. Tohle to je přeci propaganda. Aby bylo jasno, já tady nehájím komunisty v žádném případě, ale to, že oni se stali zneužívaným nástrojem prostě této moci. Děkuji. Dobrý den, nápad. Tady se hovořilo o tom, že my si máme volit. A stále se hovoří o tom, že bychom měli dělat a tak dále. Ale jsou to slova. Já vždycky říkám, že pokud slova nevejdou v čin, tak filozofie zabíjí, protože podle činu poznáte je. A mě tak nápad ten nápad, co kdybychom si tady rozdali papíry a každý si napsal ten lísteček, koho, každý máme v srdci lidi, kteří máme rádi, já třeba mám rádi Miloše, že jo. Já bych tam psala třeba tohle. A napsala bych tam i více lidi, kteří zrovna jsou tady nebo tak. A myslím si, že máme vyřešený problém. I to je jednoduché. Akorát přijít na to. Já děkuju za pochvalu. Ona mě takhle, až přijedu domů, manželka nepochválí. I když včera se o mě bála, tak to bylo aspoň na něco dobrý, že jsem přijela. No já jsem se zase bál o vás, protože jsem nevěděl, co ty magoři vymatlaný tady budou dělat s těma svýma palicema dutejma. A to mě nejvíc vadilo, že jsem nevěděl, co se bude dít tady, takže naštěstí ty kluci policajti, co mě tak jako provázeli po nemocnici a tak dále, tak byli solidní, velice solidní a měli srdce. Takže ne všichni jsou tam otupělí, vymatlaný. Každý policajt má srdce. No, má,
ale některý ho má tak hluboko, že už ho nevyhrabe ani bagr. Takže je to o tom, že budou si muset pánové udělat pořádek ve vlastních řadách. No. Oni teďka, pánové policisti, oni vás teďka budou asi probírat nějakým sejtem, asi nějakým ministerským. Toho vyhodíme, toho necháme. Nám je jasný, že ty, co tady byli, tak ty bohužel se zůstanou, že jo, protože nám vládnou svině. Ale budete muset zabojovat vy, přijďte k nám, my tady budeme mít zase brzo nějakou akci, zase se nám postavíte do cesty, abyste překáželi provozu a musí zapracovat, no, my říkáme furt. Máme tady pána, který přišel včera a požádal mě, jestli by tady mohl, protože jsme udělali veřejný slib, že každý občan, který přijde, má 10 minut na to, aby řekl svůj postoj, svůj názor k tématu tomu, co se tady děje. Takže abych vás poprosil o 10-minutový prostor pro pána, který jsem přišel vám i nám cokoliv říct. A budeme na něj reagovat až poté, co zde jsme řekli. Takže prosím. Dobrý den, vážení přítomní. Já jsem svému příspěvku dal poněkud odvážný název. A ten název zní Pohádkový svět pobožných spoluobčanů. Je to spěšný nárys hrstky mých smířlivých postřehů. Ano, a možná se mnou mnozí nebudete souhlasit, ale to nevadí. Tak zanedlouho budeme mít Vánoce opravdu před dveřmi a já jsem ve školičce obecné Vánoce a stejně taky Velikonoce pochytil s malým V, což nehodlám módně anglikanizovat po vzoru anglosaských Christmas s velkým K. Jak jste si prosím též dozajista povšimli, přídavné jméno pobožný upřednostňuji před spodstatnělým přívlastkem věřící. Neboť věřit můžeme tvrzením, myšlenkám, objektům či událostem ledas jakým. Za to takzvaného pánbíčka adorují neboli uctívají výhradně osoby pobožné. Tuším, že i my, humanističtí ateisté, mezi které se počítám, máme Vánoce docela rádi. Zejména jako vzpomínku na dětství a na naše blízké, z nichž mnozí nás už třeba i opustili. Vnímáme sváteční vánoční dny jako soubor folklorních obyčejů. Pedagogové by nepochybně dokázali potvrdit a v lepším případě i upřesnit, kdy, zda v 6 letech, či snad nejpozději ve 2. postupném ročníku základní školy, se výrazná většina dětských ratolestí navždy myšlenkově rozloučí s představami jakýchkoliv nadpřirozených bytostí. Jež zde nemusíme všechny pedantsky vyjmenovávat, že? Byť předtím ve věku 3 let hledali při majestátním příchodu Mikuláše, anděla plus čerta útočiště v náručí rodičů. A na tomto místě prezentujeme fenomén vskutku pozoruhodný. U některých jedinců zmíněné psychofyziologické odpoutání se od pohádkového světa neproběhne za celý jejich život. Prostě se vůbec nekoná. Bytosti nadpřirozené, co by berlička jejich vnímání, prožívání i jednání, zůstanou jim nezbytností na dosmrti. Jistě dokázali bychom pojmenovat a stručně charakterizovat cirka 4 až 6 základních mechanismů neboli typů příčinnosti, proč se zrovna ten či onen člověk stane pobožným. Křesťané používají slovní obrat, proč uvěří. Přesto soudím, že takovéto bádání popisného rázu, suverénní objasnění předložené otázky či v uvozovkách záhady nepřinese. Až mě jednoho krásného dne velkolepá budoucnost v podobě důchodu starobního obdaří nadbytkem volného času, slibuji, že se tomu pokusím přijít na kloub.
Celkově je stran rétorického neboli řečnického zpracování přítomná nápadná podobnost stěžejní náboženské zkazky s repertoárem divadla Járy Cimrmana. Obé totiž promlouvají o úžasných činech a osobnostní nedostižnosti svých protagonistů či idolů, které však ve skutečnosti nikdy nikdo nezahlédne. Ze strany souboru pánů Zdeňka Svěráka, žel již zesnulého Ladislava Smoljaka a spol, jde o milou relaxaci cestou jemného, převážně intelektuálského humoru na úrovni, přičemž v popředí od prvních chvil jejich představení stojí nepsaná či nevyslovená, avšak přesto jednoznačně existující dohoda neboli úmluva s publikem. Naproti tomu fikce, čili klam, zdání, výmysl, opak reality, celičké obce křesťanské, po dlouhé věky byla a je myšlena a prosazována smrtelně vážně. A co hůř, mnohdy v historii přímo brutálně. Tudíž i celá tisíciletí kráčely církve bez větších rozpaků doslova přes mrtvoly. Neboli zanechávali za sebou statisíce lidí tmářsky usmrcených, přesněji řečeno povražděných tím nejkrutějším způsobem. Silně pobožní jedinci, jako kdyby snad měli v uvozovkách dva propastně rozdílné mozky. Na jedné straně jsou někteří schopni naprosto přesné úvahy, včetně přiléhavého diferencování detailů ve své světské profesi. V ní se sebe realizují, v sobě schopní, posléze zkušení a většinou i seriózní a obětaví odborníci. Avšak souběžně oni tím pomyslným v uvozovkách druhým mozkem, neboli svou privátní továrnou na iluze, pramenem, zdrojem či dynamem svého magického myšlení, celoživotně horují a cedí krev pro otřepanou již báchorku 100 let za opicemi, tedy v celku naivní, dětinskou až primitivní, přitom však ku podivu i nemálo rafinovanou. Nejspíš se na mne mnozí budou zlobit, ale vypozoroval jsem rovněž jakýsi pohádkový princip tří. Opakuji, pohádkový princip tří. Není složitý. Totiž, tak jako Karel Jaromír Erben má svého dlouhého, širokého a bystro v cimrmanovské modifikaci naopak krátkozrakého, i s jejich věru podivuhodnými dobrodružstvími, a tak jako Božena Němcová v obdobném duchu nominovala trio Slunečník, Měsíčník a Větrník, tak katolíci našich velkoměst, Luhů i Hájů, uctívají, oslavují a vzývají analogicky takzvanou svatou trojici. A přiznám se bez mučení, budu za chviličku už končit, ačkoliv právě onou pološílenou torturou se inkviziční pochopové, co by ideové předobrazy v dogmatické kontinuitě až ku svatouškovskému kléru dneška zaobírali více než snaživě, není-liž pravda. Jo, je to dobrý. Tedy navzdory atmosféře počínající předvánoční výzdoby doznávám, že já osobně Ježíška Krista Nazareckého neobdivuji. Hrdinou mého srdce je Giordano Bruno. Nicméně právě ta vánoční pasáž křesťanské legendy je bájí výsostně líbivou. Pro děti trojnásob, proč ani dospělým nebývá lhostejná, jak už jsem naznačil výše. Všímám si mimo děk, že leckterý starý člen komunistické strany Československa či přinejmenším bývalý předseda svazácké organizace, po případě obé v jedné osobě, vinšuje v roce 2012 Vánoce požehnané. Snad aby si u pobožných spoluobčanů šplhnul.
Kteráž to strategie není k dnešnímu datu na českém dvorečku vzácností. Přídavné jméno Požehnaný jsem ve svém slovníku nikdy neměl a nezamýšlím se mu přiučit. Vždyť žehnání zpravidla příslušelo a náleželo v prvé řadě Vatikánu. Ku příkladu, když vojáčkové Benita Mussoliniho zahajovali své útočné tažení. A Vatikán já nikdy potřebovat nebudu. Pro mne je směrodatná Praha. Přesto si dovoluji vám všem, vážení přítomní, popřát s předstihem letošní prosincové svátky klidu, pěkné, radostné, šťastné a možná i veselé. Děkuji vám za pozornost. Takhle kdyby začali myslet páni policisté. To by položili ty helmy a řekli, ne, to nejsou roadies, nepůjdem. Petiční stánek, končíme, pane veliteli. Balte si kufry, my nikam nejdem. A on by řekl, já tam dám jiný blbce. A oni by měli šli jiný. Takže, toto, co pán říkal, je přesně to, co lidi musí mít v sobě. Je jedno, jestli uctívají Boha jako, nebo univerzum, nebo něco, co je nad náma. A nebo to neuctívají, ale každopádně musí ctít druhého člověka jako sebe. Nečin druhému to, co nechceš, aby bylo činěno tobě. Pokud vy dneska ještě máte peníze na vejplaty, budeš vám pochváleno, protože ono to tak nemusí být furt. Podívejte se do Španělska, do Řecka. Tam nepůjdou ty lidi. Vy byste měli být jako policie ti, kteří vidí, že na internetu kolují zprávy, které média nepředávají. Nejste jimi. Nemám je už teď rád, jo? Tak jo. Nebudeme do vás šít už. Ne, už. Tady budeme diskutovat o tom, co jsem pán přinesl za myšlenku. A já bych chtěl říct jednu věc, já vám děkuju. Je mi ctí. A chtěl bych říct jednu věc. Církev jako taková vznikla a je nejstarší firmou na světě. A rozdělila, prosím tě, jestli chceš něco říct, to pojď to říct. Nepořvávej na mě, nebo ti sedí sednou tamhle dozadu, kde jsi seděl. Protože skákat do řeči umí každý blbec. Takže Vatikán je největší bankou na světě. Já jsem řekl to samé, no. Dobrý. A finále je takový, že vlastně celý svět je dneska rozdělený na ty, kteří věří a jsou ovládaný pomocí církví. Je jedno, která to je, římskokatolická, buddhistická, já nevím, jo. Každá z těchto církví si vytáhla část toho, co je univerzální. A na základě toho vlastně ovládá svět pomocí náboženství. Ty nevěřící, ty zase věří penězům a finančnímu systému a jsou ovlivněni. Prosím tě. Děkuju. A na základě těch financí tyhle ty věřící si dávají dohromady politické strany. Počkej. A na základě těch financí vlastně oni ovládají ten zbytek. Kupují si ty politické strany a říkají těm lidem, rozdělte ten stát, ten národ na ty červený, na ty zelený, na ty modrý, na ty oranžový a oni tak činí. Oni si takhle rozdělili nás, občany, ve všech zemích světa, na celém světě. A pomocí těch věcí nás snaží se ovládat. Je mi ctí, že tady
přišel pán a řekl to, co měl. Já si toho moc cením. Děkuju. Takže pojďte další lidi, kdo máte co říct. Pojď. Můžeš, pohoď, akorát neskákej do řeči. Pojď nám říct ty moudra, co jsi tady měl, pojď. Já myslím, že tady lidi málo hulej. To jo, to je moudrý. To si vypotil za celou ty dvě hodiny. No. Ach jo. Tak pojď, Lefe. Dobrý den. Myslím si, že jak na vás koukám, tak se všichni známe, že jo? Pepa z Depa, čtvrtý odboj. Takže já vám ještě dopovím to, co jsem, když jsem se vrátil, ne z Hradu, ale z té odborářské demonstrace, tak jaký byl rozdíl proti tomu, když jsem tady byl 21.4. odtažen za nohy jako sáňky mimo tribunu, abych nemohl za občany České republiky promluvit. Takže já jsem se včera slušně postavil do řady a řekl jsem si o slovo, že bych promluvil za občany České republiky. Jaký na to mají názor, na tu situaci v naší vlasti? Jo, tak mě řekli, že ať se tadyhle postavím, ale začali zavírat ty špricle. A jelikož tam stála jedna starší paní, tak to nemohli srazit, tak jsem se tam postavil za ní, abych jako měl volný průchod. A lidi mi říkali, prosím vás, co se tam cpete, teď to, tak se přihlašte, oni vás tam pustí. Já jsem říkal, no já už to znám, vzdubna, víte. No, dostal jsem se tam a odtáhli mě jako sánky za nohy. Takže oni tomu nechtěli věřit a já zvolal, pane Středulo, aby si mě všimli, protože oni mě všichni zná, já jsem s nima v osobním styku. A vždycky jako říkají, že by mě na tu tribunu pustili, ale nemůžu.